Jsem Tomáš Vondra a jsem ten, co staví OpenStack ve firmě nebo pod značkou Omed Cloud. Pokud byste nás neznali, tak máme takovýhle hezký webový stránky, máme vlastní datové centrum v Jihlavě, poskytujeme virtuální servery cloud typu OpenStack. Ta věc, ve který pouštím teď ty přednášky, je Omed Cloud Drive, cloudové úložiště, a potom klasický služby datových center jako server, hosting a housing. Mimo to dělám taky doktorát na Felch Wood katedra kybernetiky. Tahle přednáška se Omed Cloudu vlastně netýká, ale týká se toho, co jsem dělal ten doktorát. Pokud se zaměříme na plánování kapacity nebo aplikací nebo praktické aktivity počítačového systému, je to také to skvělá vlastně věc, kterou by měl znát každý vývojář, aby když tu aplikaci nakonec chce nasadit, tak aby věděl, na jak velký hardware chce nasadit a kolik zákazníků mu to dnese. Co se těch zákazníků týče, na to se pravděpodobně vývojář zeptá nějakého člověka v marketingu, který mu ale řekne jenom takový obecní věci, jako kolik zákazníků by tam čekal do 2 měsíců a kolik do konce roku. To úplně nestačí na to, aby člověk tam koupil server. Takže je potřeba si to přeložit do technického pohledu. To je takový uživatel, kdy on tam přijde, jestli tam budou chodit nějak rovnoměrně během dne, nebo to bude výčkyčky. Kolik kliků takový uživatel na tu stránku udělá a co to udělá s počtem spojení na ten server, protože jeden klik znamená, že natažení nějakých dalších kliků, obrázků, CSS a podobně. A potom, když už teda máme tohle, tak ta druhá strana toho serveru je důležitý vědět, čem to teda píšu, jak náročný to tudíž je, jestli se tam počítá něco náročného na výpočetní výkon, nebo jestli případně to bude mít náročný backend na diskové operace. To jsou převážně dvě věci, které dneska člověk řeší. Když se člověk podívá na nějaký starý články o kapacity planningu nebo i aplikací, tak tam většinou bývá síťová kapacita, to už dneska problém nebývá. No, potom jsou tam otázky na konci toho slajdu, jestli bude jako místo na nějaké špičky a jestli ty špičky budou pokrývat vlastní kapacita, tak musím na ně plánovat, případně můžu pokrývat z cloudu. Ta teorie, která tyhle ty otázky řeší, se jmenuje teorie hromadné obsluhy, někdy též teorie provozního zatížení. Pod jménem teorie hromadné obsluhy se najdou předměty na fakultě dopravní. Pod jménem teorie provozního zatížení na fakultě elektrotechniky katedra telekomunikací, kde učí docent Křížovský velmi dobře, hlavně tu matematickou část. No a založená ta teorie byla Agnerem Kradupem Erlangem v Dánsku na začátku 20. století. Pro problémy přetížení dánských telefonních ústředen tehdy. A dá se použít také na modelování ve výrobě, v průmyslu a samozřejmě na ty servery. Základním pojmem teorie hromadné obsluhy je obsluhový systém. Ten obsluhový systém vypadá nějak takhle. Má tam nějaký zdroje, které produkují vstupní tok pro ten systém, a nabízené zatížení. A ten systém samotný se skládá z fronty a jednoho nebo víc obsluhových linek. Na výstupu potom je nějaký přenesený zatížení. Ten proces vstupní je popsaný nějakou rychlostí počtu requestů anebo intenzitou. Intenzita, to mám popsaný tady na konci slajdu, je měřena v Erlanga a rovná se té rychlosti krát service demand. Service demand je vlastnost vlastně jak těch požadavků, tak toho obsluhovým systému, kolik vteřin nebo sekund většinou zabere obsluha toho daného požadavku na tom daném systému. Takže jak už začíná být jasný, tak všechny měření výkonu, které budeme provádět, tak budou závislí na tom, na kterém serveru to budeme pouštět.
systém má frontu, pokud by ji neměl, tak je to systém ztrátový, nebo systém se ztrátou, jako třeba telefonní linka, to znamená, když se nedovoláte, tak se nedovoláte a stáváte se členem odstupujícího toku do systému. Pokud je to systém s frontou, tak se ta fronta plní a požadavky jsou odebírány. Ta rychlost vstupního procesu se jmenuje lambda, to je nejdůležitější písmenko v teorii hromadné obsluhy. To druhý písmenko je mi, což je rychlost, s jakou jsou požadavky obsluhovány. Záleží teda na rychlosti těch obsluhy a náročnosti těch požadavků. Ten model teorie hromadné obsluhy je statistický, takže procesy příchodů a procesy obsluhy jsou stochastické procesy. Máme na ně tři požadavky, aby byly stacionární, to znamená, aby byly stabilní v čase nebo v nějakém časovém úseku, pro který ten systém zrovna modelují. To znamená, že když se podívám na ten graf, tak nesmím vidět nějakou změnu úrovně, změnu rozptylu a podobně. Pokud to vypadá na první pohled, že to je stacionárně, tak většinou bývá jistou statistické testy na stacionaritu časové řady, které se případně replikují. Pokud modeluju systém, který je ve statistické rovnováze, tak se ty vstupní a výstupní intenzity rovnají. To znamená, že bohužel stav, kdy systém je zrovna přetížený, nestíhá a fronta se plní nade všechny meze, nechceme opisovat. Dále ten tok je ordinární, to znamená, že ty requesty přicházejí po jednom. Existují i modely pro dávkové příchody, ale těma se tady nebudeme zabývat. Potom, že ty procesy jsou na sobě nezávislé, to znamená, že obsluhová linka, když uvidí tu hroznou frontu, tak se nezvedá a nebude nič. Obsluhový systém se dá rozdělit na třídy, podle kterých se potom popisuje různýma vzorcema podle těch složitosti. A pan Kendall vymyslel zápis toho, jak ty třídy rychle popsat pomocí třech až pěti písmenek. První písmenko je statistické rozdělení procesu příchodu, druhé písmenko je statistické rozdělení procesu obsluhy, třetí je počet obsluhových linek, který bývá buď 1, n, a to je více méně všechno. A čtvrtý písmenko může být délka fronty, převážně buď 0 nebo nekonečno, protože pro konečnou délku fronty se nedá příliš analyticky řešit. Kdyby tam bylo ještě páté písmenko, tak to bude režim fronty, respektive to nebude písmenko, ale bude tam napsáno FIFO, LIFO nebo random. Většinou se řeší FIFO, to znamená, že požadavky přicházejí, tak se taky zpracovávají. Random, to by se dalo třeba najít v restauraci, když si někdy chcete ukrátit čekání na jídlo v restauraci, začnete přemýšlet o tom, jak by se modelovala modele hromadné obsluhy. A LIFO bývá většinou můj seznam nějaký materiál, že to beru od těch nejkračích. No a ty jednotné písmenka, co se týče těch statistických rozdělení, můžou být N jako Markovský, což je nejjednodušší pro analytické řešení, protože to je založené na exponenciální rozdělení těch příchodů nebo do obsluhy, k tomu se ještě dostane. Dčko by bylo deterministický, to znamená, že přicházejí deterministický čas, prostě odstup těch požadavků je pořád konstantní. Takže přicházejí pořád stejně rychle, žádný styl to nemá. Gčko je takový speciální symbol, tady znamená obecný. To znamená, že vzorec, který funguje pro něco jako GGN, funguje pro všechno. Že jedno vlastně jaký to statistický rozdělení by tam bylo. A dále pro nějaké příležitosti, kdy chci modelovat větší rozptyl, tak by tam bylo třeba Erlangovo rozdělení, který je parametrizovaný, nebo Weibullovo rozdělení, který má vysoký rozptyl, nebo v nějakých případech možná další. Ten Poissonův proces
příchodů, nebo všeobecně stochastický plasmový proces, je velice zajímavý, protože má některé vlastnosti, které mu právě dodává ta exponenciální rozdělení těch událostí, nebo do mezi těmi událostmi. Konkrétně exponenciální rozdělení má vlastnost, že je bezpaměťové, to znamená, že doba, za kterou očekávám třeba další požadavek, nezávisí na tom, v jakém okamžiku se to bouknu, a nezávisí na tom, kolik požadavků tam bylo předtím, a vůbec nezávisí na ničem. Jenom na parametrech toho exponenciálního rozdělení. Pokud máme takový proces, který má dobu mezi příchody exponenciálně rozdělenou, tak potom rychlost příchodu bude mít masové rozdělení a zátěž bude mít rozdělení. Masové ještě se často rozdělení. Kdybych potřeboval právě modelovat nějaký příklad, kdy nemám to exponenciální rozdělení a nemám splněnou třeba nezávislost na těch předchozích příchodech, to znamená, že třeba právě na ponačtení a délka se mi načítají nějaké další objekty, tak bych pravděpodobně nechtěl sahat nějakým tomu dávkovému modelu, ale radši nejdřív k modelu, který má nějaké to rozdělení s větší variací, protože když takovýhle model použiju, tak se mi na místu postane to, že při stejné rychlosti příchodu bude průměrná doba čekání větší, což je ta realita na tom druhém serveru, na který ty požadavky občas přicházejí v postupnách. Exponenciální rozdělení vypadá takhle. Ta plná čára je hustota pravděpodobnosti, ta tečkovaná je kumulativní funkce rozdělení. Člověk by si řekl, když ta hustota pravděpodobnosti je tady jako takhle vysoká, že to fakt jako všechno přijde hned, ale průměr to má, myslím, že ten obrázek je normalizovaný, průměr to má někde tady na té jednice. Je to zajímavé, že tato exponenciální křivka vlastně má nekonečný ten ocas a průměr má někde těch míst. Poissonovo rozdělení, teda to, který běžně vyjadřuje rychlost těch příchodů, vypadá nějak takhle kopeček, že ta rychlost se nebude pohybovat někde, ale občas právě i při tom nejjednodušším vlastně promodelování exponenciálním rozdělení ulítne někam vysoko. A co se týče těch obsluhových systémů, je ještě potřeba říct, což je důležitý na konci i pro zátěžové testování, existují dva druhy. Druh otevřený je takovej, který je v zásadě, řekl bych, otevřený do internetu v našem případě. Neznáme předem počet těch uživatelů a můžeme charakterizovat ten vstupní tok jenom toho jeho rychlostí. Neznáme vlastně jeho zdroje. Je do systému nějaký ty transakce přicházejí, nějak se tam zpracovávají a odcházejí ven a se nevrací. Respektive, kdyby se ten uživatel vrátil, tak počítám jako jenom nějaký zdroj požadavku. Uzavřený systém naopak se používá na modelování interaktivních systémů, který víme předem počet těch uživatelů. A ty uživatelé mají dva stavy, přemýšlej, anebo čekají. To není úplně, nezní to úplně skvěle, ale je to tak. Buď vlastně vzniklo to pro modelování třeba terminálovýho přístupu k nějakému mainframeu, kde tam ten uživatel přemýšlí, to znamená píše si nějaký program, v tom terminálu potom ho pošle k tomu systému, počítač chvíli počítá, pak mu vytiskne terminál výstup. Ale dá se to použít třeba i pro ty webové servery, pokud máme nějakou omezenou aplikaci, třeba já nevím, call centrum je docela dobrý, že mám prostě nějaký konstantní počet těch agentů, který na to můžou klikat a víme, jak dlouho budou volat, to znamená pro ten systém, já až počítačuji, jak dlouho budou přemýšlet a potom potřebujeme dimenzovat podle toho jeho kapacitu. No, a aby jsme se dostali k tomu, co se na tom dá počítat, nejzákladnější oblastí je takzvaná operační analýza.
která právě pracuje s těma systémama typu GGN, kde je nám úplně jedno, co je vnitř. A pracujeme vlastně jenom s průměrem. No, tohle to jsou ty vzorečky, který je dobrý dokonce mít i v paměti. Nenutně všechny, ale buď si z toho člověk něco, co ho hodně podnese, anebo některý je dobrý fakt používat v případě, že třeba máte na starosti nějakou aplikaci, buď jako nějaký správce nebo jako správce systému, takzvané operations, který musí prostě koukat na ty grafy a koukat, jestli se mu to nepřetěžuje, tak je dobrý z těch grafů vidět i něco jiného, než na těch grafech přímo je namalovat. Konkrétně, že utilizace neboli zatížení je vlastně bezrozměrný, nebo buď je to bezrozměrný nebo v procentech, a je to čas ku čase. Takže neexistuje nic jako zatížení systému v jednom bodu. Je vždycky potřeba vzít nějaký ten časový úsek, po který měřit, a busy time, dokud co ten systém něco provádí. Takže pokud koukáte na graf zátěže CPU, tak vlastně vzorkujete v nějakých okamžicích nějaký counter počtu nanosekund, co ten procesor běžel, a víte, jak často to vzorkujete, takže přesně takhle se to počítá. Další pracuje s tím oblíbeným AUDA. Přidává se ten X, což je throughput, neboli něco to jmenuje česky. Propustnost, ano, děkuji. Je tady rovnítko, protože právě v ustáleném stavu se rychlost příchodu rovná rychlost odchodu, to znamená propustnosti toho systému. A je to počet požadavků, který přicházejí za čas, anebo počet požadavků, který odcházejí za čas. To až tak objevný není. Ale doba obsluhy, S jako service time, se rovná busy time ku počtu odcházejících požadavků za tu dobu. To znamená, že počítám, dělím vlastně dobu, co ten systém celkově byl neprázdněný, počne požadavků, který řešil. Tím získám dobu na ten jeden požadavek. A s touhleto dobou pak budeme kouzlit, jak se nám bude měnit v závislosti na utilizaci toho systému. Utilizace tady je napsaná ještě jinak, jako lambda S nebo XS, kde S je právě service time a lambda nebo X je počet požadavků za vteřinu. Takže zase, když koukneme na ty jednotky, vidíme, že nám jde rozměr číslo, že je to v pořádku. Můžeme utilizaci vypočítat i z tohohle z toho. To znamená, že třeba na grafech vidím utilizaci CPU, ale říkám si, vytěžuje by to skutečně webový server nebo ne. Tak se podívám na průměrnou latenci těch požadavků, pokud jí mám na jiném grafu, podívám se na počet příchodů, to mi řekne každý webový server, a zjistím, jestli skutečně webový server způsobuje zátěž toho CPU, nebo jestli je to jiné. Poslední tady vychází z tohohle z toho, že utilizace rovná se lambda děleno mí. Tady pozor, tady neznám, není tohle to jasný, že lambda rovná se mí. Víme, že ve ustáleném stavu lambda rovná se x toho k tomu throughputu skutečně přenesenému toku, ale mí tady je rychlost obsluhy, to znamená, jak rychle ty požadavky jsou schopny opouštět ten systém nejrychleji. To znamená, že vždycky se snažíme, aby výkon toho systému byl vyšší než ten přenesený tok, jinak se nám systém jaksi stane nestabilní. Tenhle ten první vzoreček, už jsme měli, Forced Flow Law se uplatňuje ve frontových sítích a říká, že když známe celkovou propustnost systému a počet návštěv na nějakého konkrétního komponentě, tak je nám jasný, jaká bude propustnost té komponenty konkrétní. Service demand, že to už jsme tam taky měli, že
náročnost toho jednoho požadavku rovná se utilizace půl rychlosti. Littlův zákon je hrozně vtipný, aspoň teda podání profesora Benavského, od kterého mám tyhle obrázky. Littlův zákon říká, že průměrný počet lidí v hospodě se rovná průměrné době, co stráví v hospodě, krát rychlosti, s kterou hospodu opouští. Je důležitý to právě tady použitá ta hospoda proto, že je možný ten zákon aplikovat prakticky všude v tom obsluhovém systému. Pokud si jak za hospodu zvolíme jenom ten server nebo obsluhovou linku teda, tak nám to skolabuje na utilization log, to je právě utilization rovná se lambda s. Pokud ho použijeme ale na server plus frontu, tak počítáme počet celkový počet lidí v tom systému. Pokud bychom ho použili jenom na frontu, tak počítáme dílku fronty. Interactive response time log, to je právě pro ten uzavřený systém. Až tak často se mi to nepodařilo použít, nicméně existuje to. A říká to, že response time se rovná počet těch uživatelů, co přemýšlí, ku throughput, minus průměrná doba, co přemýšlí. Takže čím víc uživatelů přemýšlí, je to takový neintuitivní, chvilku jsem nad tím přemýšlel taky, tak to vlastně je vyšší potenciál pro ty, který tahle ta část, kde to přemýšlení vykonávají, může uvolnit do té fronty. Takže vlastně to udává počet těch volných uživatelů, který každým okamžikem do toho systému můžou skočit. Samozřejmě čím vyšší throughput, protože pod tím zlomkem tím nižší response time, tak v pořádku. A aby to s tím potenciálem na uvolňování toho systému nebylo tak zlý, tak čím díl ty uživatelé přemýšlejí, tím menší, tedy lepší ten response time se toho systému. A konkrétně pro ten uzavřený systém je možný nakreslit tohleto krásný oko. Latency vs. throughput, kde throughput je ta horní linka, nebo horní křivka s tím kolenem. Ta latence je ta spodní. Ta je pro provoz webových serverů skoro důležitější. Je to teda pro think time rovná se nula, čili dávkový systém, kdy ty požadavky jsou uvolňovaný do té fronty tak rychle, jak je možné. Jak to ten systém pobírá. A tam vzniká takový oko. Uprostřed je vidět tady nějaká čára, která dělí chování toho systému na dvě části. V té první části je ten systém jako lehce zatížený a ta latence se zvedá pouze pomalu, zatímco propustnost lineárně stoupá. V té druhé části ten systém začíná být přetížený, to znamená, že propustnost už nestoupá, ale latence se nám zvyšuje lineárně. Nikoliv exponenciálně, na to pozor, když se člověk podívá na tuhletu křivku, tak by si řekl, sakra, to je exponenciálně, to je úplně hrozný, co s tím budeme dělat. Ne, není to tak hrozně, to lineární. Jenom je otázka, jaký bude sklon týhletý asymptoty. A na to jsou vzorce. Co poměrně jednoduchý, říkají, že pro tu lehkou zátěž, kdy ten systém není přetížený, tak je latence konstantní a rovná se součtu service demandů na jednotlivých komponentách toho systému, který musí ten požadavek rodit. Zatímco propustnost se zvedá lineárně a je limitovaná právě tímhle tím součtem těch demandů. V tom případě vysokého zatížení nám latence teda lineárně roste a throughput je limitovaný jednou komponentou toho systému, která je s tím hrdlem.
kde to ústí hrdlo je, to, kde má ten požadavek nejvyšší service demand, a tohle to je limit propustnosti toho systému. Pro otevřený frontový systém nemůžeme udělat takový jako, protože neznáme počet uživatelů. Tam u toho minulého grafu bylo nám se x počet uživatelů. U otevřeného systému známe jenom tu propustnost nebo počet těch požadavků za vteřinu, který do toho přichází, takže propustnost je na ose x taky tady. A ta latence se chová velmi podobně jako u toho uzavřeného systému, jenom tady se nám jaksi přibližuje nekonečnu, až v bodě, kdy lambda rovná se ní, tak to skoloduje. Tak se to dostane do toho nekonečna. Tak to bylo to důležitý z operační analýzy, ono tam těch vzorců ani moc nic není. Dál už se musíme zabývat tím, jaký tam budou ty statistické rozdělení. A nedostanu se dál než tomu exponenciálnímu, takže to bude fajn. To exponenciální rozdělení má skvělou vlastnost, která se v těch anglických publikacích zkrátka jako pasta. A říká to, že když jsou Poissonovské příchody, tak je důležitý jenom ta hodnota průměru toho arrival time, protože je mi vlastně jedno, v jakém okamžiku se na to podívám. Vždycky i u toho požadavku, který je zrovna zpracovávaný, což je zajímavý. Člověk by si řekl, že už může být rozpracovaný nebo tak, ale kdykoliv se na něj podívám, tak stejně má stejnou očekávanou průměrnou dobu do dokončení. Tohle z toho modelu MM1, response time jako celý u toho systému, fronty plus obsluhy linky, se rovná dílka fronty krát service time očekávání pro ty požadavky, co jsou v té frontě ještě, ale ještě se nezpracovávají, plus service time toho požadavku, který je v té frontě, ale jenom jedno, jestli už je rozpracovaný, že se to dá zkrátit na, dá se to prostě pokrátit QS plus 1. S k plus 1. Když se na tom udělá trošku matematiky a použije se na tu Q, na tu frontu, když se použije litru zákon, tak Q, tedy z toho QS, přepíšu na lambda R, to znamená rychlost příchodu krát response time. Nevím, jestli si to dokážu vyznat tak rychle, jak mluvím. A když potom ještě jednou použiju Littlův zákon na to lambda s tady, tohle to byl jednoduchý přepis toho výrazu, když použiju na to lambda s, tak mi vznikne utilization. Takže nám vychází, že doba, ten důležitý závěr, že doba pobytu požadavku systému závisí na zátěži toho systému. A závisí na to, nikoli v tím, že by ta obsluhová linka byla vněšená linkou té fronty, ale jenom na té dílce fronty. Existují modely, kde ta závislost je, ale těma se to nebudeme zabývat. Je tam, jak se to můžeme jmenovat, variabilní doba obsluhy. Nebo, takže doba obsluhy je popsaná nějakým stavem. Tady se počítá s tím, že je popsaná jenom tím exponenciálním rozdělením. No, a tenhle ten vzoreček, stretch factor, prosím, neskrytejte. Stretch factor je hrozně dobrý, protože F-ko jako stretch factor je poměr toho, jaký je response time v nějakém okamžiku, když jsem se na to podíval a pravděpodobně se na to koukám, když je to přetížený a nevím, co s tím je, k době toho service time, který je očekávaný. Mohlo by být asi označený i service demand, to znamená ta minimální doba, po které se ta aplikace musí zpracovávat, prostě protože má nějakou výpočetní náročnost. Takže když se na to podívám a vidím, že ta latence je nějaká vysoká, tak právě vidím, že stretch factor je vysoký, že poměr té latence k té minimální se mi nějak zvětšil. A dá se to přepsat právě pomocí těchto vzorečků na tenhle ten tvar Q lomeno M krát U, kde Q je dílka fronty
M je počet obsluhových lidí, to jsem skočil na model, teda kde by měl být obsluhových lidí. Ale v tomhle tvaru je to užitečné a u utilizace. Kvéčko je Unit Float Average, dílka fronty na procesor. U je CPU utilization. Takže pokud teda mám něco, o čem vím, že mi to přitěžuje procesor, takže normálně z monitoringu si odečtu float average, odečtu si zátěž procesoru a zjistím, a sakra, ono to není třetí, proč sakra je ta latence tak vysoká. Jdu podívám se na databázový server, udělám to samý. Zjistím taky nic. V mém modelu je něco špatně. Evidentně, jestli v mém modelu je webový server a databázový server a požadavek má takhle prolít, ani jedno není přetížený, tak tam něco chybí. Tak v tom okamžiku jsem zjistil, aha, co ta síť mezi tím, zjistil jsem, že mi nestíhají virtuální síťové interfejsy na nějakým Xenon, či co jsem to tehdy používal a už jsem byl doma. Tohle to se sem zapolo. To je pro otevřený systém, graf právě toho celkových pobytů toho systému dále zjistí na utilizaci, tak. Vidíme, že má nějaký koleno, vypadá velmi podobně jako tam ten graf, ale má jiný osy. Proto máme, protože potom přijde ještě jeden graf, který ukáže, co se stane, když do toho systému MM1, když už to nebude MM1, ale třeba MM4, tak ten systém má 4 obsluhové linky, pobere ideálně 4x víc zátěže a má to ještě ten vedlejší efekt, že to zvýšení latence pro ty zákazníky se projeví později. Až místo toho, aby se nám to zvyšovalo už při nějakých 75% nebo 70% na dvojnásobek, tak když máme těch serverů víc, nebo i kóru víc, vlastně pokud máme třeba webový server, který má víc kóru, tak tohle se uplatňuje, protože tam je nějaký v případě Apache třeba jeden proces, který ty požadavky přijímá a FOC je rozhazuje na ty skutečné obsluhové linky, ve který běží třeba to PHPčko, s tím jsem si vyhrál nejvíc. Promiňte, jako není to nejmodernější jazyk, ale nejvíc se člověk vyhraje s PHPčkem, než dělá operations. Tak ty tam potom skutečně dělají ty výpočty. Když je tam těch kórů víc, tak to vydrží víc, takže už když mám CPU třeba na těch 90%, ale potom to má tu nevýhodu, že to jde strmějiš nahoru, že potom se to přetíží velmi, velmi náhle a člověk už nějak neví, co s tím. Je pozor, když se přidávají kóry, tak to má tenhle nepříjemný efekt. No. Proč se ten systém frontový vlastně takhle chovat? On se dá vysvětlit Markovým procesem zrození smrt, který se kreslí jako Markovův řetězec o jednom rozměru, to je tenhle ten diagram. A když mi do toho systému přijde další požadavek, vlastně, tak se posunu o jeden stav doprava. Když nějaký požadavek odejde, to s pravděpodobností není. Právě, že Markův řetězec je, nebo ten Markův proces je pravděpodobností, takže právě přechody mezi těma stavama se daný jako pravděpodobností. A ona se rovná těm hodnotám lambda a mí, které jsme tam měli předtím. Dá se na tom potom dělat pravděpodobnost, že v systému bude nějaký počet, buď konkrétní počet jobů, se na tom dá vyjádřit na tom modelu. Dá se tím vyjádřit i utilizace. To je pravděpodobnost, že systém nebude ve stavu 0 požadavků. Je, protože systém může být buď busy nebo not busy. Jak jsem říkal na začátku, buď konkrétním okamžiku, a tohle je model s diskrétním časem. No a dala by se na tom vyjádřit průměrná délka fronty. Vždycky, když jsem někde měl tenhle čtverec, tak to byl odkaz, ale koukám, že mi nefunguje. Pokud se nepadl, tak by to stejně byl odkaz na něco v žavě.
je tady možná nebude spustit. Možná potom, jestli se k tomu dostaneme, tak se odkaz zkusíme dělat. V každém případě nemáme to teda s animací, ale bude se to chovat nějak takhle. Tohle je proces příchodu. Ten proces vlastně v okamžiku toho příchodu tam přibude jednička. A tohle je stav systému. V okamžiku toho příchodu se mi stav toho systému posune o jedničku nahoru. A v okamžiku odchodu se posune o jedničku dolů. A oni tam byli i nějaký příchody. Oni tam byli nějaké příchody v době, kdy ta fronta byla plná. Pomocí toho Markova řetězce je možný na rozdíl od těch analytických vzorečků modelovat i stav s konečnou frontou, teda systém s konečnou frontou. Když tady jsem měl příchod v době, kdy fronta byla plná, tak právě mi přibyla tady jednička do procesu odmítnutých požadavků. A tímhle tím způsobem se ten systém prostě časem vyvíjí. V okamžiku, kdy je nula, tak se mi to počítá teda do toho, do té utilizace jako časově. No a ještě tady potřebuji dát jednu věc, abych se mohl dostat konec. Je možný ty procesy rozdělovat a spojovat, pokud jsou to procesy monzorovské, tak je možné rozdělovat jenom tím, že na nějakou křižovatku napíšu pravděpodobnosti, s jakýma se vydají po těch křižovatkách, stejně jako u Markova řetězce. A existuje něco jako Jacksonův teorem, který neznám, kterým se to dá přeložit na visit rates, to znamená, kolikrát ten požadavek projde určitým bodem toho grafu. A potom vznikají frontové sítě, což je graf toho, kudy ten požadavek má procházet, mezi kterými jako jednotlivými obsluhovými systémy má ten požadavek procházet. A každá ta komponenta toho systému má nějaký visit rate, anebo každý fork má nějakou pravděpodobnost. Potom na každý komponentě může vyjádřit její throughput, utilization a samozřejmě celkový throughput toho systému. Ale tohle to už člověk běžně neřeší ručně. Kdyby to řešil, tak by použil něco jménem mean value analysis, což je metoda založená na matematické indukci, kdy znám response systému, který je nula požadavků, a pomocí tohoto vzorce budu vyjádřit response time systému, který je moje požadavky. Takže je to iterativní algoritmus, který od nuly do počtu dobu, které je potřeba, vypočítá ten response time. Prakticky, jak jsem říkal, člověk, který provozuje nějakou webovou aplikaci, by měl mít na tom puštěný performance monitoring a nebo sbírat logy a z nich uložený latence, takže jsou dva přístupy. Buď si nasadím něco jako třeba CollectD. CollectD je hodně historický nástroj, mám ho velmi rád, ale jeho vlastní grafovací schopnosti jsou dost omezený, takže se používá spíš na sběr těch metrik ze systému, Google takže vzorkuje a posílá to někam. U příkladu Graphite je velmi oblíbený, nebo InflexDB. Právě CollectD má hodně pluginů, který mě sbírat různé komponent systému a potom má pluginy, který mě někam posílá. Zatím jsem si vystačil s tím CollectD běžným, ale je odporný, že budu nebudu ukazovat, který Graphite je moc víc. V jedním případě na doktorát CollectD stačilo. Takže CollectD vzorkuje, můžu tím vzorkovat právě obsazení paměti, zátěž CPU, můžu vzorkovat s Apache, můžu vzorkovat MySQL, zločet spojení. Je to hodno vidět. Modernější trošku je nasadit si nějaký systém na sběr logů. Kupříklad Elasticsearch je dost dobrý.
A do těch lovů si musím samozřejmě dát všechny ty podstatné věci rovnou, takže je potřeba modifikovat Apache, aby do té řádky přidal dobu zpracování toho požadavku, aby nám to bylo k něčemu dobrý. A potom si můžu kybaně kreslit grafy, vývoj latence v čase, počty požadavků, všechno z toho lovu dokážu vyždívat. Takže vlastně to, ten performance monitoring na ten Apache není ještě důležitý. Naopak je to sbírání z lovů skvělý v tom, že mám v těch logách ještě na co byl ten požadavek a můžu teda v těch grafech, co si vytvořím v té kybaně třeba, dělat do tříd. Modelovací nástroje na frontové sítě, u něj i vícetřídní model, to znamená, že v jedné frontové síti běhá na jednou víc druhů požadavků, který mají různý servis, kdy máme na ty komponenty. Pak se dostaneme všechno, proč je to tady dobrý. Z těch grafů je možný dělat predikce, denní křivek, trendů a podobně. To je druhá část mého doktorátu, o který tahle přednáška není. O tom, jak dělat ty předpovědi. A graf zátěže CPU může vypadat denní třeba takhle. Je to nějaká aplikace, evidentně, když se podíváme na ten týdenní průběh, kterou lidi používají, zřejmě během pracovního týdne dopoledne, takže to bude něco hrozně biznesového, co lidi potřebují práci, když přijdou, ale dopoledne do toho moc nejde. Kdybychom zase měli nějakou aplikaci, kterou používají lidi po práci, tak ta křivka bude taková, že tam budou nejvíc požadavků dopoledne, pak pracují, a potom od takových 16 až do půlnoci a pak teprve to jde dolů. To jsou věci, které lidi používají, když nepracují. Apache mod status, pokud byste neznali, tak to je to, co používá třeba Colibri na to samplování. Má to právě stránku, která je čitelná pro uživatele, kde to ukazuje, co jednotlivý odřit toho Apache zrovna dělají nebo nedělají, ale právě je to vhodný právě pro sbírání nějakým automatizovaným periodickým nástrojem, ten mod status. To tady mám napsat, že mod status ukazuje konkurenci, to znamená vlastně počet požadavků obsluhy v systému plus frontě případně, a pač moc frontu nemá. Má tam nějakou frontu na ty tři požadavky, není ani moc dokumentovaný, jak velká je, takže spíše fajn na ní nespolehat. A frontu mít případně na load balancer, pokud je to na tom Apache je docela ukazuje throughput, počet těch zpracovaných requestů za vteřinu. Ukazoval by i stav těch workerů, ale to je spíš jako demandování, to už nesouvisí s hrvem. V každém případě, pokud mám ještě graf CPU, CPU utilization vedle, můžu si spočítat service demand, protože service demand jde vyjádřit pomocí utilization a throughput. Jo, a samozřejmě pokud si z toho spočtu service demand, jednoduše můžu spočítat maximální throughput, co ten server může přenést pomocí té asymptotiky. Takže jenom podíváním se na grafy nějakého běžícího serveru můžu říct, kolik vydrží. Co jsem tady měl dál? Když vlastně aplikaci teprve vyvíjím, nebo ještě je skoro hotová, ale ještě není nakladaná, tak se může hodit zjištění profilu zátěže právě z vyhledávacích engineů, který mývají nějaký nástroj, kterým se dá zjistit vyhledávanost nějakého pojmu v čase. Tohle to bylo nějaký úžasný spojení Google Insights, snowboardů a plavek, nebo tak nějak, aby to tak hezky vyšlo, že to má periodu stejnou, ale je to posunutý o polovinu. Tohle to nám řekne ten profil v čase, ale neřekne nám to ty konkrétní samozřejmě, kolik zrovna ta naše stránka dostane těch zákazníků. No,
Už jsme byli u odhadování nějaké běžící aplikace, a když ta aplikace teda běžící není, tak na ní můžu nějakou tu dát asimulovat. Třeba na prototypu asi je dobrý už během vývoje, asi na nějakých komponentách té aplikace zkoušet, co vydrží, kupříklad i z nějakou větší databází, ale s tím, co teďka dobývat nechci. V každém případě před tím nasazením musíme odpovědět na to, kolik těch prostředků musíme nakoupit v cloudu nebo nakoupit železa, aby nám to tu aplikaci utáhlo při nějakém daném počtu uživatelů. Na to je potřeba teda ještě, aby jsme si převedli to množství od těch marketáků na množství těch kliků, tak ještě potřebujeme teda zjistit, co ten uživatel vlastně na té aplikaci bude dělat. Je potřeba sestavit si nějaký scénář průchodu toho uživatele tím website. Třeba, že nejdřív tam přijde, prohlídne si hlavní stránku a pak bude, že se bude líbit. A nebo tam přijde, prohlídne si hlavní stránku, pak ještě všechny stránky o firmě a tak, a pak se na něco doptá a tím vlastně ta interakce skončí. A nebo přijde, prohlídne, nakoupí a tak dále. Prostě udělá si nějaký takovýhle scénáře. A ty jednotlivé akce, které identifikujeme, to prohlížení, nakoupení, zaplacení, třeba je dobrý benchmark odprávě. Aby jsme zjistili, kolik ta konkrétní akce vydrží těch kliků za vteřinu. A z toho skriptu zjistíme teda potom, kolik uživatelů to snese. Protože víme, známe toho uživatele, že známe, kolik tráví ten systém, pracování těch jednotlivých jeho požadavků, tak už je to všechno hotovo. Ale ještě důležitý říct, že ty uživatele nebereme úplně jako jednotlivce, protože pokud mi tam přijde jednotlivec, tak je důležitý teda, jak bude čekat dlouho na tu jednotlivou stránku, to znamená ten jejich service demand, aby to nebylo moc dlouhý a ten uživatel se neunudil k smrti a neodešlu. Ale v případě, že teda dimenzujeme stránku na větší zátěž, a ty uživatelé už nechceme brát jako jednotlivce, ale chceme brát nějaký větší množství pohromadě, takže už na to může fungovat ta statistika skutečně. Cloud testing je potřeba vědět, jestli ten systém se bude chovat spíš jako otevřený systém, to znamená otevřený od internetu nebo uzavřený, a podle toho zvolit náležitý nástroj. HTTPerf je dost starý, používal jsem ho na něco. Simuluje otevřený systém a na to je potřeba mít přesný generátor náhodných čísel. Ten to zajišťuje tak, že zabere celý jeden CPU core jenom pro sebe a na něm přijede prostě své exponenciální rozdělení a podle toho posílá ty požadavky. Takže má výhodu toho, že bych věřil, že je přesný, pokud na tom generátor zátěžnicí ho neběží, nevýhodu, že není škálovatelný. Používá se tím, že se z něj jednou vystřelí s jednýma parametrama, takže člověk buď nějakým externím skriptem nebo ručně prostě přidává ty requesty za vteřinu, co to má generovat, a druhý je skript, kam to má střílet a případně s jakýma parametrama. Tak je parametr toho generátoru, jaký je timeout, a počítá to výstupem vlastně průměrná, možná, myslím, že to počítá percentily latence pro požadavky, které prošly v pořádku, takže HTTP 200 a podobně, a potom pro ty, kteří měli nějaký jiný kód, který značí neúspěch nebo překročili ten timeout. To znamená, že v případě, že by se ten HTTP přetížil, tak překročí počet otevřených spojení systému a pak už není systém. To člověk nechce. Prostě tak není to škálovatelný jaký taky tím, že z toho člověk nedostane víc, než svůj systém dokáže současně otevřený ten CPU spojení. Siege naopak je nástroj, který simuluje otevřený systém, takže parametry tomu odpovídají, parametry jsou počet uživatelů a think time.
a pak skript, kam to má, střílet, asi 5 parametrů. Výstupem je, jaký byly ty latence, zase jestli to bylo úspěšný, neúspěšný. A režul si pak člověk udělá v hlavě, jestli to je dobrý nebo špatný. Z těch složitějších je ta JMeter, které já nemám vůbec rád, protože je napsaný v Javě a měl jsem nepříjemné zkušenosti s tím, co Java umí udělat se stabilitou nějakého generování požadavků. Takže myslím si, že chtít po Javě, aby mi generovala podle nějakých statistických rozdělení, není úplně dobrý nápad. Myslím si, že JMeter dělá spíš zavřený systém, možná je umí otevřený, ale spíš jsem viděl lidi dávat tam počet uživatelů a skript. Ten skript má to výhodu, že to umí dělat ten skript složitější, že to má dokonce proxy, která zachytí interakci prohlížeče s tím serverem a pak z toho ten skript staví. Ale já si myslím, že to není dobrý nápad. Tuhle tu funkci používat. A to proto, že nasimulujete si skvělý průchod uživatele tou webovou stránkou a pak vám bot řekne, a co když bude prohlížet opět předmětů víc, tak jste v pytli, protože musíte celou tu věc měřit nula. Tak já to tam nařídím. Takže myslím si, že právě lepší změřit si ty jednotlivé druhy interakce zvlášť použít. Použijte modelovací nástroj na frontové sítě. Tsung mám rád, protože psaný v Erlangu, který mu věří, že generuje to, co má generovat. Je škálovatelný, umí master slave, uměl věřit proxy, ale jak jsem říkal, nemám to rád. A dá se v něm napsat skript, který sám zvyšuje tu zátěž a podobně. Umí otevřený i zavřený systém. No a na to modelování, jako ten druhý krok, kdy si můžete namixovat, co potřebujete, má dva kandidáty a to PDQ, Pretty Damn Quick. Je to fakt rychlejší, než něco měřit nula, věřte. Je napsaný v C, čo, a je to knihovna, takže se používá tak, že člověk nějaký z podformovaných jazyků napíše skript. A JMT, Java Modeling Tools, je taky nějakým výzkumným projektem a má několik různě užitečných pluginů, kterým asi to člověk může buď graficky nebo skriptem ten systém namodelovat a graficky mu to ukáže, jaká je jeho zatížitelnost, může si tam kolonka vyplňovat a podobně. Je to dobrý, když člověk chce něco rychle změřit, právě koukám na monitoring, zadám si něco do tohohle, aha, vyjde mi, že to nestíhá. Citace. Obrázky byly vypůjčeny od profesora Medaske, PDQčko je od profesora Gintra, něco jsem si půjčil od kolegů z Matrixu a tady na čele, které doporučuji předmět docenta Křížovského. Kdyby ještě někdo chtěl se podívat na něco praxe, tak tady ještě mohu něco ukázat a jinak je to asi nic. Otázky. Konfiguruje se to s analogem, ale to se nejde jednoduché. Když jsem
právě říkal, že to rojmy, hoďte pan srdná, a dělej mi, které tam může takhle po jednom rekvizitu, je to Rival Bay, takže otevřený kůle, a tam je třeba takovýhle grafy, kdy vidím, že je určitě zase otevřený prostě, ale nějakým to tady u toho začne házet. Ale je to způsob, takže za chvíli, že prostě jsem mi přetížil, vlastně neměřím, že jsem chtěl měřit, jenom vím, že generu to jsem chtěl generovat. Takže to bylo špatný, takže jako další krok jsem zmenšil počet povolený vláken. To je hodně transparence, zmenší počet povolený vláken, protože to je takovýhle efekt. Tak to bavíme. Systém vydržívá se ve všechno, ale problém je zase, že už se dostáváme do toho stavu, kde tolerance jde nahoru. Jak jsme viděli na těch teoretických modelech, viděli to podívku a teda by se to šlo nedáně nahoru, až někam bude by se dostali zase něco došlo. Ale teoreticky to tak teoreticky někam to nekonečí. Skutečně je fajn vědět, co na těch grafech člověk. Děkuji za pozornost.